Čau, já tě vítám u nového videa, dneska se podíváme na další závod z Invictus Racing League. Tentokrát se jelo v Monaku a musím říct, že to byl jeden z těch závodů, který už jsem jel v CCLku, takže to bylo něco jako jenom oživení nějaké svalové paměti, jak brzdit a tak dále. Jako na jedněch z mála tratí se mi podařilo být tady rychlejší v kvalifikaci než v CCLku právě. Většinou to bývá tak, že v CCLku mám lepší kvalifikaci než mám v IRL z nějakého nepochopitelného důvodu, to tak prostě je. A jak říkám, těšil jsem se, přece mi to je na těch tratí, která je opravdu výzva udržet pozornost a hlavně výzva je předjíždění. Nicméně to vypadalo, že se mě moc týkat nebude, a to hlavně díky tomu poslednímu sektoru, který teďka zajíždím, který byl naprosto skvělej. Já jel dvě rychlý kola po sobě na konci a bylo to mnohem lepší než jenom jedno a podařilo se mi zrychlit a uchmatnout pole position. Pro nás jako to byl celkem dobrý výsledek, já první, Vašek devátej, navíc Klemato doplňoval ze třetího místa, paráně rozjetý na závod. Šlo vlastně jen o to, to nějak jako moc nepokazit a ideálně vyhrát a udržet si první místo v šampionátu. Šampionát můžete vidět teď. A my jdeme na to. Všechna světla svítí a bylo odstartováno. Nově se jezdí bez zahřívacího kola v Invictus Racing League, a to kvůli tomu, že v nižším týru s tím byly problémy. Takže se prostě jezdí bez formation lapu. Co se týče mýho startu, bezproblémové, dostal jsem se na první místo, Klema hned za mnou a bylo to o tom ten monopost zachovat ideálně v takovém stavu, aby se dalo dopředu. A ještě navíc ideálně ujet. Což se mi taky dařilo. A to bude vidět vlastně, ono to bylo vidět už tady v tom prvním kole, kde jsem si dokázal tu vteřinku tomu dělat velmi rychle a bylo to vlastně jako velmi jednoduchý ujíždět pro mě. Z čeho jsem měl strach, byly safety cary a jak vlastně můžou zamíchat pořadí. Jak můžete vidět, tady už v 10. kole ten náskok byl obrovitánský. Navíc se začalo ale zatahovat, což bylo dost nepříjemný. A to hlavně proto, že kdyby začalo pršet, začíná taková jako trošičku ruleta. Tady přišel safety car první. A to rozhodnutí, vzhledem k tomu, že měl začít pršet. Já jdu nový media. Bylo takový, že zajdu na medium znovu. A počkám do toho deště. A pokud bych zůstal, asi by se nic nestalo. Ale já jsem chtěl využít toho, že si můžu dát zadarmo nový pneumatiky. A nebo nádu media. Mít ty nejvíc fresh kola ze všech. Na co jsem vůbec nemyslel, bylo třeba to, že by během toho safety caru mohlo začít pršet. Nicméně to pole bylo hodně roztahané a vlastně můžete to vidět, že možná Ken zůstává. To poslední auto. A jo. Dobrý, tak jeden člověk to mě dostalo skoro kolo během těch 10 prvních kol. Takže ten rozdíl v tom pace byl zjevný. To taky budeš, jo, to budeš bude padat, no. Tady už dojíždíme safety car a v a moment, kdy tady projíždím okolo boxů, tak jsem si všiml, abys to můžete všimnout taky, začíná. Toho, že začalo pršet. Začíná, no. A v tuhle chvíli to byl takový bod, kdy jsme se, kdy se Vašek rozhodli do boxů. Ready, říká, že to není ready. A zkusit to na intermediích
tady v tuhle chvíli nebylo ještě dost deště, ale bude takže jsem říkal, nebyl. Budu to tak hnát a zkusím ujet co nejvíc. Za mnou bylo auto, který nemělo nový pneumatiky, já jsem se tady rozhodl co nejvíc na to tlačit a ujet za ty první kola co nejvíc. Tak, aby pokud by ten déšť ještě v tomhle kole začal, tak by mi to asi moc teda nepomohlo, ale doufám, že bude ideálně třeba 2-3 kola ještě v pohodě počasí a za tu dobu bych dokázal to třeba na nějakých 20 vteřin, si myslím, na ty intery. A v tu chvíli by se mi to vyplatilo, nicméně už tady bylo jasný, bacha, tady to hrozně že kluže. To bude hodně krátká doba strávená na téhle sadě. A už tady jsem hodně cítil to, že to auto nejde a navíc tady už je vidět při výjezdu po spotunelu, že od pneumatik jdou proudy vody, takže tady to rozhodnutí bylo jasný v tomhle colorboxu a tady jsem byl dost zklamaný teďka, protože jsem věděl, že mě to posune hodně a hodně dolů. Navíc jsem věděl, že tam někteří do těch boxů už zajeli při tom safety caru. A věděl jsem, že se budu propadat. To je za ztrata jako. Byl tady ještě drobulinký souboj a to kdo bude první, ale před teda jako jestli budu já nebo Rudo a Rudovi se to nakonec povedlo udržet a hnedka v tom kole se stalo tohle, což ve mně vyvolal velkou nevoli a naštvání, protože vydržet okolo díl mohl jsem možná získat trošičku víc. Tak já jsem kámo jako 11. jo? Nevadí. Co ale bylo super, bylo to, že v tuhle chvíli byl na prvním místě Vašek a tím pádem parádní výsledek pro tým. A bylo jenom důležitý popředjíždět ty pomalejší na těch mokrých pneumatikách a dovést to na dobrých umístěních. No, takhle, moje rychlost byla mnohem vyšší než těch okolo mě a dělali mi to hodně těžký. Tak Rudo jede jak autobus. Kam oni všichni jak gusáci. No tak to jsi ještě neviděl tohle, co vidím já. No jenže já jsem si už o něj málem rozbil křídlo, jak jede jak bus, víš. Tady už jsem si pomalu chystal to, že bych mohl zkusit přijet Ruda. A důležitý bylo nachystat si tenhle výjezd. A mít ho hlavně v pohodě. To se Rudovi nepovedlo, mě ano. A myslím si upřímně, že mě tady i pustil, nechtěl riskovat, já tady přeskákal ty obrubníky a frčel jsem dál dohánět JPO na Mercedesu. Málem jsem to ale, myslím si, že to bylo už teď, málem jsem to tady mohl všechno zabalit, tady jsem tak trošku nedobrzdil a hodně se divím, že jsem nepřišel k žádnému poškození. Respektive bylo to velké štěstí. Tady se JP zablokovali zadní kola a krásně mi gentlemansky uhnul. A já už jsem byl na čtvrtém místě. A tady už později hnedka jsem už dotíral na LDR Gamera. Mezitím to tam teda nebylo vidět, to tam Toast poslal rovně v Nico Rosberg zatáčce a tím pádem jsme se dostali na třetí místo. No a na druhý místo se dostat byla jen otázka času, protože opravdu jako ta výhoda nebo spíš ta rychlost moje byla mnohem vyšší. Tady ale k dalšímu ťukanci s autem přede mnou a je vidět, že já jsem byl opravdu nalepený na těch
Jo, tak přede mnou a bylo opravdu štěstí, že jsem si to křídlo nerozbil vícekrát. Tady opět, snažil jsem se to připravit si to co nejlíp, ty výjezdy vždycky, mám 3 sekundy penalty, ale nikdy to nestačilo na to, abych předjel. A tak jsem se snažil aspoň dělat co největší tlak na ty auto přede mnou, aby měli oni pocit, že musí jet rychleji a po případě udělali chybu. Snažil jsem nakukovat, co to šlo, a tady jsem si připravil ten výjezd co nejlíp. Vůbec jsem jen tak nakoukal, aby tam to místo musel nechat. A potom na rovince jsem dělal úplně to stejný. Zase nakouknutí. Soupeř musel trošičku jet jinou stopu. Já jsem si to připravil a bylo to easy před dětí. Bohužel tam vzadu se roztočil JP a Klema do něj narazil, takže to byla trošku frustrace z jeho strany v tuhle chvíli a vyšel z toho safety car, při kterým jsme museli double stackovat, což byl docela problém, protože můj pit stop tím byl zdržen o chvilinku a ta chvilinka hrála roli v tom, že jsem po pit stopu vyjel až za LDR Gamerem. Ale začnu to posílat. Plus teda za toustem, který zůstal na trati. Tak, tady máme restart znovu a tady zajímavý. No zajímavý to moc vlastně ani nebylo, to co jsem udělal bylo to, že jsem tady prostě netrefil tu zatáčku a moje nezničitelné křídlo do téhle doby se rozbilo. Jo, přední křídlo mám. Pádem bylo docela znát, že ho nemám, moc to nezatáčelo, ale když v tuhle chvíli přišel ten další safety car, no, tak teď? Mi přišlo terky, ne? Jako nejlepší řešení. Budeš tu před mnou, to, že zajdu znovu do boxu. Nebo jakože kdybych pitoval já. A nechám si nasadit nový křídlo. Jo, vidím, že zůstávají, no, tak o to líp pro mě. Jo, bude to lightning up, ten tady říkal ten borec. No, tak ti dementi, co jsou na těch, za mnou jsou na betkách. Taková věc, že vlastně nebylo úplně jasný, co je rychlejší, jestli jsou to intery nebo vety. A těch už bylo dost, takže v jednu chvíli byly rychlejší vety, nicméně ten moment, kdy byly rychlejší vety, byl tak krátkej, že z toho vlastně ti na těch vetech moc nevytěžili a spíš začali ztrácet. Já jsem limiter, vole, nebo co bude to bylo vidět krásně na tom restartu. Uklip se, kdy ta trať je v tuhle chvíli něco mezi a jakmile se budeme vlastně posouvat dál. Mimochodem, tady jsem přišel znovu, mám přední křídlo. Jak se budeme posouvat dál v tom kole, tak bude vidět, že ta rychlost na těch starých vetech opravdu je už vlastně pomalá a že ty nový intery fungujou mnohem lépe. Tady to teda Ricky poslal, já jsem se soustředil moc na ten souboj přednou a trošičku jsem zablokoval kola. Naštěstí jsem to dost rychle dokázal nějak korigovat a tady to předjetí mě hodně zpomalilo. Nicméně tady v tom Monaku to zpomalení opravdu nedělalo nic. A tady už jsem dorážel na klipse, který se tady trošičku pozdě zabrzdil, ťukl do zdi a moje byla další pozice. Tady jsem dal druhý Red Bull. Asi nemá křídlo, co? Nebo beček. A tady tohle byla opět taktická hra na to připravit si výjezd. Dokonce neměl křídlo. Takže o to jednodušší to bylo. A pokračoval jsem v mojí předjížděcí jízdě. Přede mnou už byla skupinka s Klemou a to si dobře pamatujte, protože tohle bude ještě hodně zajímavý. V dalším kole tady Klemu předjel Ricky. Bylo to hodně na ostří nože, ale povedlo se mu to. Nicméně, jak budeme dál pokračovat tímto kolem. Tak se tady bude soubojovat a dojde ke kontaktu, kdy nám Ricky skončí v závodě, je to virtuální safety car a nakonec i plný safety car. Tady přijde teda ten poslední restart, 3 kola před koncem, kdy jsme na 8. pozici a mám pocit, že někdy v tuhle chvíli se nám odpojí Ronosaurus, je to tam vidět, bohužel mu to spadlo.
a tím pádem začal ztrácet. Jo, jo, vidím. Jenom předeď. Pozice. Aby to bylo. Já jsem se ho snažil předjet tak, aby to nebyl problém. Aby to někdo dostal penetraci, ale dostal jsem 5 způsobů zadu. By se měli přihlížet normálně. Podle pravidel. Dobrý, tady to teda poslal Kent. Dost odvážně. Ale vůbec mě to nezajímá. A zničil si tam podle mě i křídlo oklemu nebo o mě. Ale udržel jsem tu pozici a to bylo důležité. Tady teďka tenhle souboj přejmenoval. Bacha na to, Lema bacha. Přehlíží Alexe kontakt. Já ho vytlačím, je to jedno. A pokračovalo to i dalšíma kontaktama, který teda velmi pomohli k tomu dostat se docela jednoduše a rychle na páté místo. A ještě jsem ho natlačil do zdi. Teď už přejmenoval opět LDR Gamer na betech. A bylo důležitý ho předet. Co nejrychleji opět zkusit, jestli neudělá chybu udělal, najít místo mezeru, vložit auto tam a odjet. I bylo důležitý dohnat Ruda, který měl 3 vteřiny penalizace, teda aspoň podle hry. A to se mi i povedlo, dojet ho relativně rychle, bohužel v posledním kole už se mi nepodařilo nic víc s tím udělat, ale vypadalo to na krásné double podium pro Aston Martin. Bohužel, už teď zpětně můžu říct, vím, že Rudovi byla ta penalizace odebrána, takže nakonec z toho bylo hezký 4. místo, ale i tak naprosto parádní výsledek pro tým. Jak říkám, Vašek vyhrál, jsem strašně spokojený s tím, že jsme získali spoustu bodů do šampionátu týmu. A tohle pro tohle video všechno, já jsem rád, že jste se podívali sem a budu se těšit příště. Ahoj.